Pasta mi to asi nedá. Šiši. Já s vám to vyseru. Pojď za mnou. No, už jdu. Já myslím, že mě to dá. Ty se mi nežebne, co? Ty vole. Halo, dáme to snad ještě ruší ten komín. Já ho mám zabrát. Jo, zaber. Mně mi se tam přičela ruka. Tak mě to nedá. Já jsem se čtvrt, ale úplně to tak. Tak počkej. Já si musím sundat bato. Pokud si kurva. No tak to je vole, tohleto. To je takhle úzký až nahoru ten komín. Já jako asi polezu s batohem v ruce, ne? Tak mám ho vzít? Ne. To zkusím na chvíli nasadit. Jo, dobrý, teď ti to dá. Teď můžu? No, a jo, trochu doprav, přesně tak, takhle ti to dá. No, dobrý. Tak já jdu taky, jo. No, máš kam schovat ten mobil? Jo, do batohu.